Krásný podvečer, milí diváci, vítejte u živého vysílání s Mírou Zelenkou na téma tajemství reinkarnace a já tady vítám Míru, ahoj. Ahoj, dobrý večer. Tak, z technických důvodů vysíláme o hodinu později a vzhledem k tomu, že máme čerstvě, máme zimní čas, tak vlastně vysíláme v 8, v letním bychom vysílali v 9, že? Takže zase trošku ty biologické hodiny si potřebují trošku navyknout. Nevím, jak to máte vy, diváci, ale... Takže je to jako 7? Ne, je to jako 9. Ne, jako 9, no, takže... Já nevím, jak to posunul o 2 hodiny teda. Tak, dokonce o 2 hodiny. Já teda nevím, jak jsou na tom diváci, protože já jsem teď psal status na Facebooku vlastně o tom letním zimním čase, že vlastně už před x lety řešili, že by se to jako zrušilo, to střídání toho času, protože ono i teďkon už mnoho desítek let zpátky už to nemá vlastně vůbec význam. A ztroskotalo to na tom, že se státy nedohodly na tom, jestli chtějí nechat umělý letní čas anebo přirozený zimní čas. Takže tam je se potřeba trošku zamyslet o společnosti, ve které žijeme, když si neumí vybrat mezi umělým a přirozeným časem. Takže samozřejmě lidi psali něco, že čas je taky náš konstrukt a tak dále, ale já jsem si říkal, jako určitě jako předci nějakým způsobem žili v nějakém čase a najednou pojďme to každý půl rok měnit. Je to. Tak jako je to logický, když je sluníčko nejme, že je poledne, že jo. Mně připadá logický. Ale když budu mluvit za sebe, já s tím fakt nemám vůbec žádný problém. Já jsem předělaný okamžitě. Jo. Já netvrdím, že lidi tvrdí, jak se přeorientovávají. Mně to svým způsobem vyhovuje, jo, protože já si myslím, že je lépe teda pracovat za světla. Jo. Takže jsem radši, když se ráno budím a už je světlo, než když je ještě tma, když to stejně za chvilku bude. Ale to je můj osobní ten, že? Ale fakt mi to nedělá vůbec žádný problém. Já... No, přeorientace, já jsem okamžitě vlastně hned. Tak jako mě to pár dní trvá, ale i kdyby se lidi shodli, ať už umělej nebo přírodní, je to jedno, ale prostě měnit to, prostě každý půl rok mně to přijde jako už hrozně přežitá věc, že by to být už nemuselo. Že? No, mně teda připadá nesmyslný, proč když bychom si měli vybrat jeden, proč bychom si měli vybrat umělý, jo? To jako už považuji za nesmysl. Že? Že faktem je, že já předpokládám samozřejmě, že ani v této oblasti nejsme manipulovaní. Že opravdu v poledne je teda to sluníčko nejvej, že jo, takže je to opravdu ten prostředek toho dne, takže to má logiku, že no. Má to logiku, ale logika se nedá moc tahat tady do sluníčka. Do ničeho dneska už. To prostě, to ne, to, já jenom vzpomenu, já už nebudu citovat, už jsem tady určitě říkal, ale když jsem jednou prohlásil někde na internetu, v diskuzi, že to nemá logiku, tak jsem si nevěděl, co jsem pletete logiku. No jasně, no. Tak jako to je, když třeba má člověk záchvat nějakých emocí způsobený traumatem a nebo já nevím, minulým životem nebo tak a teď prostě jako tak logicky přece tě to nemůže zasáhnout, že jo, ale prostě ta logika v tu chvíli, že jo, když jsou ty emoce a tak, tak ta logika je na vedlejší koleji. Nebo takhle, že třeba člověk i ví jako myšlenkově, že by to neměl třeba dělat, nebo by to v něm nemělo tohle vyvolávat, ale když to prostě je, tak to tam je. Takže do spoustu věcí. To nemyslím, že, nemyslím, že to byl logický rozpor. Tam je spíš nedostatek poznání, že jo, těch lidí, kteří se tváří, jako že co nějaký minulý život může mít význam. Já jsem se bavil na tohle téma před 30 lety, nevím, jak je na tom dneska, ale obávám se, že se moc nezměnilo. Jsem se optal, jako, a tebe nezajímají minulý život? Já mu říkal, když vím, že to neexistuje, proč by mi to mělo zajímat?
To je jednoduchý, ale logický. Ano, to je rozhodně čistá logika. Ale nedostatek poznání. No, my máme dnešní téma tajemství reinkarnace, i když samozřejmě v tom bude asi zahrnuto více věcí, jako třeba i regresní terapie a tak. Takže pokud chceš, předávám slovo. Já bych si jenom dovolil teda upozornit na jednu věc. Teďko, než jsem jako před tím vysíláním, tak jsem sledoval z mého hlediska velice zajímavý pořad na YouTube. Je to pan Vítězslav Pilmajer o historii Slovanů. Vřele ho doporučuji, protože to je snad nejkomplexnější a z hlediska mého dosavadního poznání nejvíc odpovídající teda výklad o historii Slovanů. Moc se mi to líbí. Ještě jsem nedošel na konec. Jo? Takže je to na YouTube, tak koho by to zajímalo. Dal jsem tady do chatu odkaz, koho by to zajímalo. No, no. Nebo jestli se vám ho podaří získat do vysílání, bylo by to určitě zajímavé. Je to dobrý tip na hosta určitě. No, no. Ale spíš pro Avu, protože ta je v tom mnohem víc běhla, než já. Takže. Tak já jsem toho čet hodně, že už v téhle oblasti, jakože Džingis Khan byl Slován a takové věci mě jako tam nepřekvapujou. Ale přece jenom takový komplexní, že... No, záleží na každém, ale opravdu bych to doporučil. Protože zase ne všichni čtou tolik, co já o těchto věcech. Tak by tam pro ně mohly být zajímavé věci. Tak, takže půjdeme k těm minulým životům. Mnoho lidí se zajímá o minulé životy. Ne o své, ale i jako jeden z principů bytí. To se mi, no, chtěl jsem říct bohužel, ale to není správné slovo, se mi stává jako docela často, že mám žádost, jestli bych mu neřekl něco o jeho minulém životě. No, tak není to zase až tak úplně jednoduché. Ne, že by se mi to občas nedařilo, ale to... Já, oni, jako to samé je regresní terapie. Jo. Já vždycky říkám, podívejte se, to máte jednoduchý. Regresní terapie, aby měla význam, jsou 3 hodiny. Aby to mělo úplný význam, tak jsou to aspoň 3 regresní terapie. To je 9 hodin. Za 9 hodin, teď přeháním, jo, ale za 9 hodin 90 přísedlíků, no tak to je rozdíl, že? A přitom ta pomoc je jako adekvátní, jakože. Možná je to teda rychlejší. No nic. Takže na druhou stranu nejsou ani výjimečné názory typu, proč bych se o to zajímal, když vím, že to neexistuje. Teď třeba když mluvím o tomhle kamarádovi, který mi tohle řekl, tak on mi řekl, že se mu nezdají žádný sny. Což si neumím představit. Ono ne, že se mu nezdají, že jo. To už to je věci, že se zdají každému, ale si je nepamatuje, ale že tehdy jsme se bavili, tak mu bylo nějakých, já nevím, na tohle téma asi 45, že by do 45 nezažil žádný sen. Já nevím, jak jsi na to ty, ale já snad nemám noc, kdybych neměl sen. Jo? Já si uvědomuju, že jsem měl sen, ale nepamatuju si je. Absolutně. No, jo, ale vždycky ráno, že jo, si říkám, je, to bylo super, to si musím zapamatovat a pak najednou už je to pryč. Ale jinak. Já si pamatuju tak sny za život. Já na to mám jednu metodu, která skutečně funguje. A to je doznat, když se probudíš a teďko víš, co se ti zdálo, což ti vydrží tak 10 minut víc, ne? Jo. Jak se říká, za 10 minut víš asi obrysově, co se ti stalo a odpoledne víš, že se ti jenom zdá zajímavý sen. Tak já na to nadoporučuju ten sen si verbálně klidně 2x, 3x přeříkat. Jo? Je to pravda, protože já jsem zrovna předevčírem se mi zdál sen a hned jsem ho po ránu řekl Avě a doteďka si ho pamatuju. No, no. Docela jako samozřejmě ne úplně. Takže ano, určitě říct to někomu, říct to nahlas, zapsat si to, se říká. Ne, sám sobě to v duchu, nemusíš nikoho budit a podobně.
Jo, opravdu jenom protože že člověk nechce vstávat a něco psát. Jo. Samozřejmě já doporučuji mít u postele diktafon. Že jo. Ale ani to není potřeba. Jenom si to musíš, jako musíš si ten sen přeříkat. Jo. Ne si ho jenom promítnout, ale popsat. Popsat, jo. Tak, a když to uděláš třikrát, tak to funguje. Je to důležitý, protože já to znám a ty taky nejspíš, já si myslím dokonce většina posluchačů, když si řeknu, to je sen, to přece nemůžu zapomenout. Jo? No, ale odpoledne už člověk neví. To se děje, no. Tak, tato problematika je natolik široká, teď mluvím o minulých životech, že není možné v jednom textu věnovat všem aspektům, takže v následujícím textu se budu věnovat pouze některým z těchto aspektů. Na otázku existence vědomí nebo duše mimo rámec jednoho života, který prožíváme, jsou v podstatě tři základní názory, které uvedu ve zjednodušené a snadno srozumitelné podobě. Žijeme jen jednou, před narozením a po smrti nemáme žádnou existenci, klasické materialistické pojetí. Žijeme jen jednou, žijeme jen jednou, před narozením nemáme žádnou existenci a po smrti existujeme ve změněné formě věčně, například v ráji, očistci či pekle. Pojetí hlavních takzvaně monoteistických náboženství, judaismus, křesťanství, islám. To bylo pojetí, které jsem se prostě nikdy, ještě jsem ani toho moc neviděl v reinkarnacích, ale s tím jsem se nedokázal jako vyrovnat, že by tohle mohlo fungovat. Žijeme mnoho životů, vědomí, duše se převtěluje, reinkarnuje pojetí většiny takzvaných východních náboženství i některých filozofických směrů, a samozřejmě i některých těch přírodních náboženství. Jeden právě z těch filozofických směrů nazval můj oblíbenec Paul Brandt jako mentalismus. Že všechno je mentální. Ze všech mých textů je zřejmé, že jsem zastáncem pojetí pod bodem 3 a pokusím se zjednodušeně vysvětlit, jakým myšlenkovým postupem jsem došel k tomuto závěru. Dle mého názoru je toto pojetí nejlogičtější a nejspravedlivější, což asi není úplně nejpřesnější pojem, protože co to je spravedlnost, zase bychom museli tak jako. Materialistické pojetí chápe život jako jednu jedinou existenci vědomí odvozenou od existence těla. Nezáleží na tom, jakým životem žijeme, kolika lidem jsme způsobili utrpení nebo kolika lidem jsme prospěli. Bez ohledu na způsob života, smrtí vše končí. Žádná spravedlnost neexistuje. Zrovna dneska jsem slyšel o nějaké pratetě, která byla z 12 dětí a maminka umřela. Si našel jinou ženu a odešel. A ona se starala o zbývajících 11 dětí, vydělávala na ně, sama se nikdy nevdala, neměla děti, jenom pečovala. Ale to bude mít dobrou karmu. Druhé pojetí nám známe nejvíce z křesťanství v této oblasti, jako myslím Česko, Slovensko, je již spravedlivější, protože náš způsob života je určující pro naši věčnou existenci po smrti. Neexistuje však žádná možnost nápravy. V rámci toho pojetí však existují názory a teorie, které už k nelogičnosti a nespravedlnosti mají docela blízko. Jedním z příkladů je to, že nepokřtěné děti se nemohou dostat do ráje, přestože hřích dokonce ani spáchat nemohli. Některé varianty dokonce připouští, že zavraždění co největšího počtu nepřátel, zejména náboženských, je tou nejlepší cestou do ráje, což je teda patří do toho islámu. Třetí pojetí předpokládá mnoho životů a dle způsobu předchozích životů jsou určeny naše následující životy.
velmi zjednodušeně řečeno, ten princip, nebo ty principy, které jsme umožnili prožít v minulých životech druhým bytostem, si v následujícím životem prožijeme sami. Když jsme působili druhým bytostem utrpení, prožíváme si ho i my. Když jsme lidem osud zpříjemňovali, je osud i nám zpříjemňoval. Potom to budu se již věnovat pouze tomu reinkarnačnímu pojetí a to některým jeho aspektům. Já už jsem o tom teďko tady, jsem přesně nedávno mluvil, mě už se to motá, protože teď jsem měl 3 semináře, během asi 3 neděle, už jsem se vždycky ptal, už jsem vám tohle říkal na to, co mě neříkal, takže už si nepamatuju, co jsem kde říkal. Ale právě chci zdůraznit jednu věc, jak v rámci těchto všech náboženských systémů nebo filozofických, jako je třeba ten reinkarniční princip, jak je neustále kladen důraz na to, co bude po smrti. Jo. Zdaleka není kladen důraz na tom, na tento život. Já jsem to tenkrát nazval, že jako zakázaná teorie, že smyslem života je být šťastnou a lásky plnou bytostí. Jo. Ne, že jinak smyslem života je dostat se do nebe nebo dokonce se přestat reinkarnovat a podobně. Ale důraz na tenhle život, být šťastnou a lásky plnou bytostí, já takovou filozofii neznám. Tím nechci říct, že neexistuje. V průběhu života vývoje dítěte před narozením a při narození jsou, zase uvedu jako obvykle, jsou to modely. Jo? Všechno to jsou, to je, není popis skutečnosti, ale popis modelů skutečnosti. Takže je to potřeba brát přiměřeně. A při narození jsou do archivu naší nevědomé paměti, je prostě nutnost to chápat jako myšlenkovou konstrukci a nelze to chápat jako doslova. Nahrány pouze informace o těch inkarnacích, které mají určitou spojitost s naší současnou inkarnací. Proto v těchto inkarnacích jsme si často podobní a jednáme v souladu s určitými myšlenkovými vzorci. Také zde působí to, když jsem tento text napsal poprvé, tak jsem ještě neměl vypracovanou svoji teorii osobního morfognického pole, ale principiálně je ten přenos se děje právě i ten, ta podoba pomocí toho osobního morfognického pole. Paralelně existující inkarnace, čím jsou myšleny i minulé inkarnace, ve kterých naše myšlenkové vzorce jsou diametrálně odlišné, jsou do archivu naší nevědomé paměti nahrávány jen výjimečně. Proto se jeví určitá konzistence našich jednání v různých inkarnacích. Často také mají tyto inkarnace časové návaznosti na současnou inkarnaci a pokud ne časové, tak dějové a podobně. Faktem je, že já nemám zkušenost, jak jsou na tom ti nejschopnější v oblasti, ale máme za sebou, já nevím, 10 000, stovky, možná miliony všech možných různých druhů inkarnací a samozřejmě není možné, aby se nám, zase je to konstrukce, něco všechno nahrávalo do toho archivu nevědomé paměti, takže jsou tam skutečně k dosažení nebo k vytažení z toho informačního pole pro nás pouze takové inkarnace, které mají nějaký vztah k tomuto životu. Dost často zejména v případě, když se potkáváme s někým z těch minulých životů. Otázka je samozřejmě, já jsem to četl už mnohokrát a
že děti se rodí s čistou karmou, že jsou děti čisté a podobně. Prostě jsem pevně přesvědčen, že tomu tak není, protože stav čaker v době smrti předchozí inkarnaci rovná se stavu čaker v době narození další inkarnaci nebo z jiného zorného úhlu stav osobního morfognického pole, to zná stav našich návyků minulé inkarnaci rovná se v době smrti rovná se stavu osobního morfologického pole v době narození v příští inkarnaci. To považuji za velice důležitou věc, aby tohle člověk jako věděl, protože díky tomu, pouze díky tomu se dá pochopit spoustu věcí, které nám připadají nesmyslné, nelogické. A ti lidé, kteří neuznávají minulé životy, pak mají všechno, že to je náhoda a v mnoha případech ještě ke všemu nespravedlivá náhoda. Ty karmické následky, jo, které si duše přinášejí do nového života, inkarnace se projeví až v souvislosti s jakoby nahodilými událostmi, které rezonují s karmickými příčinami z předchozích životů. Tyto rezonanční činy či události pak fungují jako, jak jsem to nazval, spouštěcí mechanismus vzniku problémů nebo těch karmických následků. Může to být i zablokování čaker nebo jiných problémů. A to samozřejmě nejen zdravotních, ale i takzvaně osudových. Pokud se snažíme odstranit zablokování čaker či jiné problémy, takzvaným čištěním pouze těch rezonančních událostí současného života, nedochází ve velkém většině případů k pochopení podstaty a příčiny karmických důsledků a efekt takového léčení je obdobný jako efekt prášku proti bolesti. Pomáhá, ale neléčí, neřeší příčinu. Zase vedu jako takové modelové události, která se nemusela nikdy odehrát, ale prostě dostaneme se v tomto životě v dětském věku, když se nějak trochu začneme topit na zachránění to. A my od toho okamžiku začneme mít fobii z vody, protože jsme se v minulém životě utopili, ale co je podstatné, my jsme ještě v předchozím životě také někoho utopili. A dokud nepochopíme, co je příčinou, máme pocit, že příčinou naší fobie z vody je pouze to, že jsme se na nějak trochu topili v tomhle životě, tak se to úplně nedá vylečit. Samozřejmě se to dá zlepšit, ale když lidé jsou přesvědčeni, že to jenom tím, že se někde jako topili v dětství, ale to nemuselo být velké topení, jenom se prostě odšli chvíli pod hladinou, než pro ně někdo šáhnul a podobně, tak to prostě nevyčistí. Jo? Tak jako se to může zlepšit, ale nikdy se to úplně nevyčistí. Takže málo kdy se pouze touto formou podaří, aby dotyčná bytost pochopila své konání v předchozích životech, spočívající v tom, že svým jednáním působila utrpení jiným bytostem, takže si utrpení prožije na vlastní kůži. Samozřejmě nemůžu vyloučit to, že se někdo v tomhle životě topil a vznikl mu z toho strach z vody, aniž to má předchozí ty následky. Ale tam se to potom vyčistit podle mě dá. Toto prožití, či zejména emocí s tím spojenými, umožní pochopit, v čem spočívala nesprávnost našeho jednání vůči druhým bytostem a tím i pochopení, proč tak již příště nekonat. Pokud si však pouze emočně prožijeme tu takzvanou rezonanční událost, ten spouštěcí mechanismus v tomto životě,
která bývá většinou emočně nepříjemnou zkušeností, ani si emočně prožijeme, že jsme k druhým bytostem chovali předchozí životech obdobně, nedochází k vyčištění karmických příčin našich současných problémů. A také to má někdy vliv na, takový, jak bych řekl, nedostatek pokory, protože si neuvědomujeme to, co, že vlastně to, co se nám děje, je proto, že jsme si to způsobili, nebudu používat slovo zavinili, protože to by nebylo způsobili nějakým jednáním v minulých životech. Takže tím pádem jako nám chybí ta pokora, abychom si uvědomili, ano, jasně, musím to brát pokorně, protože jsem se takhle choval v tom minulém životě. Takže nedochází k tomu vyčištění těch karmických příčin našich současných problémů. Dokonce může u někoho vzniknout pocit oběti, protože to se nemusí jednat o utopení, ale někdo se k nám chová ošklivě a my máme pocit oběti a nespravedlnosti. Protože bezprostředně předcházejícím životě mu bylo ubližováno, který dotečného může dovést ke zcela nesprávným závěrům a tím i opakování chyb z minulosti. Mám určité zkušenosti s tím, zejména v těch partnerských vztazích, kdy ten jeden z těch partnerů se chová opravdu nevhodně, když ten druhý partner dostane informaci, že v tom minulém životě to bylo obráceně, že se změní jeho přístup k tomu druhého partnerovi a místo, aby byl naštvaný, dokonce se mu mstil, tak mu začíná pomáhat a může to mít i vliv na zlepnění až výrazné i toho partnera. Některé takzvané příjemné inkarnace nebývají z toho důvodu, že by už duše neměla žádné karmické závazky, ale jsou takzvaně odpočinkové. Jo, když jsme si toho nahrabali hodně, ty karmy, a teď ty životy byly jako drsný, tak si potom můžeme zvolit jednu tu inkarnaci, aby jsme si odpočinuli, aby to nebyl jeden život za druhým těžký a tvrdý. Pokud se jedná o tu takovouto odpočinkovou inkarnaci nebo inkarnace, není závažný důvod, proč by se člověk musel snažit za každou cenu se někam posunout. Život se dá také prostě jenom žít. Což je zvláštní, že tuto teorii, nebo teorii, tento přístup k životu má mnoho lidí, a zase mnoho lidí má pocit, že prostě nemůžou jenom žít, musí tady něco dělat. Obzvlášť takový, co načuchnu tím duchovným. Ale jedná se pohled z určité úrovně poznání. Na co je vždy možné se zaměřit, je to, aby člověk zbytečně netrpěl a samozřejmě nepůsobil utrpení druhým bytostem, zejména vědomě. Abychom jako neubližovali nevědomě, to je fakt někdy těžký, to by člověk ani nemohl jít po lesní pěšině, aby nezašláv nějakého mravence. Dneska já teda odbočím. Já jsem čet, že se sem dostali nějaká slunečka, která nejsou sedmitečná. A tak jsem ty berušky dneska na mě nějaký přistály a ono vážně. Ty mají těch teček asi 15, já to ani nestihl počítat, jo. Jsem netušil, to jsou nějaký nový druhy. V oberuškách mi ani nemluv, protože tady na Roubence je to absolutní peklo. Jo. My jsme tady na samotě, že jo, mezi polema a teď byly nějaký 3 dny, kdy bylo sluníčko a normálně já mám i video 200 berušek, nám leze prostě po baráku. V baráku už je jich přes 100 minimálně. A už připravuju teda jako nervový plyn, protože je to fakt šílený, co to tady dělají. A jsou úplně takový černo-červený a různý. Ne, já jsem viděl oranžový, ale těch
teček, no, ty tam taky, je opravdu taky hodně. No. Ale normálně Čern a koušou svině taky. A my jsme stáli před Roubenkou a něco jsme dělali a každou chvíli 10 berušek a furt jenom jsme se to bylo šílený, takže berušky jsou krásný, ale je to fakt havěť. Tak. Ale tohle nějaký invazivní druh? Nějaká asijská zase, no. No, takže, no, no. A oni teď tady v podlahách jsou zalezlí a teď já třeba sundám dřevo od někaď a teď jich tam opravdu desítky, jo, šílený, no. Takže berušky, no. Tak, ale kamarád se díval někde na internetu a říkal, že jsou užiteční. No to nevím. No, jako. Já nevím. Ne, asi jo, ale... Jako... Na ty asijský, že jsou teda snít. Asi jo, taky, ale jako farmu tu mít nechci, takže... Můžeš mu prodávat. Skoro jo. Kdyby to někdo koupil teda. No tak třeba v Ázii to asi možná jí, že jo, tak... Jo. Já nevím, tak jako voní všechno, že? Tak jo. Utrpení je náš individuální emoční vztah k prožívané realitě a tak se tento náš emoční vztah dá kontrolovat. Někdy, a soudím, že bohužel dost často, je utrpení naprosto zbytečné vzhledem k prožívané realitě. Pocit utrpení je vždy zcela subjektivní a ostatně jej nemusí vůbec chápat a takovémuto člověku je možno pomoct, pokud pomoc bude chtít a bude ji přijímat, protože někteří lidé chtějí trpět. Bohužel mnoho lidí na nevědomé úrovni má pocit, že si utrpení vzhledem k svému chování v minulých životech zaslouží a často si ho samo způsobuje, i když si to neuvědomí a pak na to naříkají. Tato podvědomá touha mnoho lidí trpět je ještě ke všemu podporována většinou náboženských směrů, kde ideologie utrpení je dominantou jejich učení. Stačí přijít do kosta, myslím křesťanskýho, no, jak tam ten chudinka Ježíšek na kříži. No. Odčinění hříchu vlastním utrpením vytváří bludný kruh. Vlastní utrpení přitahuje trpícímu někoho, většinou samozřejmě, k trpícímu někoho, kdo utrpení způsobuje, čím se roztáší další kola karmických závislostí. Dost často právě to bývá mezi partnery, který si střídají ty role trapitele a blíženého, že jo, v těch dalších životech. A to je právě ten nedostatek poznání, no, kdyby ty lidi byli schopni se podívat, nebo jim to byl někdo schopen říct a oni tomu uvěřit, co bylo v minulých životech, no tak by jim to pomohlo, aby to prostě nepokračovali v tom. Takže vytváří se další generace těch, kteří budou v dalších životech podvědomě vyžadovat utrpení, nebo si to v tom bardu si takový život vyberou, aby si to odžili. Abychom se dostali z tohoto bludného kruhu, je nutno pochopit principy fungování karmy, pochopit, která naše vlastní jednání vedla k utrpení druhých. Ta nejsnažší, nebo podle já tomu říkám taková nejobecnější cesta k odčinění v uvozovkách hříchů je pomáhat druhým bytostem s láskou. Takže to je prostě cesta, která jako pomáhá vždycky. A nemusím tomu mít konkrétní lidi, že bych jako se vůči konkrétním lidem jako choval, kterým jsem v minulých životech ubližoval. Ale samozřejmě lidem, ke kterým jsem minulý životem ubližoval, tak když jim s láskou pomáhám, tak je to ta cesta. Tato cesta samozřejmě začíná odpouštěním všem těm, kteří nám dle našeho soudu ublížili. Ale je to otázka zase, jak říkám vždycky, podstatný je záměr. Jo. Při všech karmických věcech a vůbec těchto věcech je podstatný je záměr.
prostě když někomu jdu odpustit, jenom abych si vylepšil karmu, musí tam být ta emoce toho odpuštění. Musím to opravdu cítit, že mu odpouštím. Pochopením této skutečnosti alespoň části lidstva by mohlo být podstatné změně celé společnosti. Kdy činí člověk rozhodnutí a na jaké úrovni? Z filmu Matrix slova vědmi rozhodli jsme se dávno a jsme tu proto, abychom pochopili. Což se mi moc líbilo a pochopil jsem to teda, nepochopil, ale úplně jsem si uvědomil, až když jsem ten film viděl po druhý. Pochopení nutno provést v rámci inkarnace. Jedná se o emoční pochopení. Zdůrazňuji v rámci inkarnace, protože to pochopení, když jsme v bardu, není plnohodnotné pro ten náš život v té 3D realitě. Po stránce formální logiky rozhodnutí chápeme již před inkarnací. Tam už víme, proč jsme se tak rozhodli. Například emoční pochopení toho, jak jsme se v některých inkarnacích chovali k jiným bytostem a působili jim utrpení. Pochopení toho, abychom nečinili jiným to, co nechceme, aby bylo činěno nám, a nepochybně velký rozdíl vědět o utrpení druhých bytostí a prožít ho na vlastní kůži. Základní rozdíl je právě v tom emočním vnímání tohoto utrpení. Stále je potřeba si uvědomit, že toto chápání a poučení je pouze z té jedné úrovně poznání. Z pohledu vyšší úrovně poznání lze chápat, že veškerá minulost, přítomnost i budoucnost v mnoha alternativách se děje současně a v úzovkách je už napsána. A my jen koncentrací své pozornosti si vybíráme jednotlivé cesty v rámci daných realit. Obdobně je to v počítačové hře. Tam je také vše již napsáno. Není možné realizovat něco, co není v programu, co není v algoritmu toho programu. A my si jen vybíráme cestu bludištěm alternativních variant hry, tak, jak je nám to programem umožněno. Základním cílem, což si neuvědomuje, v podstatě každé hry je hra a ne vítězství. Ne vždy je jednoduché to pochopit. A mnoho lidí právě život nechápou jako hru, ale jako boj o vítězství. A to bohužel jako přináší mnohé nepříjemnosti nám, případně i druhým lidem. Když nás nebude nikdy nic bolet, nebude mít žádné potěšení z toho, že nás nic nebolí. Když nebudeme mít nikdy v životě hlad, nepoznáme tu pravou radost jídla. Pro cítění zážitku potřebujeme i znalost zážitku opačného. Já například se pamatuju, že já jsem do 12 let nepoznal, co je hlad. Já jsem vždycky jedl málo, což mi vydrželo, ale oni na mě vždycky stačili dřív, než jsem dostal něco nadspat, jo? Protože byl čas snídaně, oběda, večeře. Určitou harmonizační funkci v našem životě, která probíhá relativně klidně a šťastně, pak může hrát vnímání utrpení druhých bytostí. Kdy můžeme chápat třeba to, že když vnímáme utrpení těch druhých bytostí a my to utrpení tak neprožíváme, tak může i to mít vliv na naši pokoru k tomu životu. Informace o utrpení druhých nám pomůže vážit si toho, jaký máme život a že máme radost ze života. Ale vztah k té objektivní realitě je vždy subjektivní, protože nikdo jiný ten vztah nemůže mít než nějaký subjekt. Z tohoto pohledu se mi zdá nevyvážené pojetí některých takzvaných východních náboženství učinit smyslem života nic necítit či nic nechtít. Říká se, že rozdíl je mezi východním a západním pojetím, že v tom západním je všechno mít a v tom východním je nic nechtít. Ale kdybychom nic necítili a nechtěli, proč bychom se potom do této reality inkarnovali?
Výjimečně se samozřejmě ujednat o touhu duše, prožít si absolutně vše, tedy i život bez jakýchkoliv emocí. Ale vím, že znám lidi, kteří se v některém životu, protože prožívali těžké emoce, nechtěli prožívat emoce, tak se zbavili všech emocí a popisovali, že to je daleko horší, než mít ty těžké emoce. Většinou život bez emocí postrádá smysl, a to i bez emocí negativních, protože bez negativních emocí nejsme schopni vnímat ani emoce pozitivní. Emoce vyjadřují náš bezprostřední vztah k tomu hranému příběhu. Já se pamatuju, jednou jsem měl takový zážitek z hodně rozšířeného stavu vědomí a tam to bylo úžasné. Jo, takovou harmonii, prostě takový stav se tam cítil, jenomže to, že to tam bylo úžasný harmonický, jsem se uvědomil, když jsem se vrátil do téhle reality a do tohohle těla. Tam to bylo normální. Utrpení druhých lidí je vždy možno vnímat ze dvou různých úhlů. Za prvé, že si takovýto život, inkarnaci, sami vybrali, a za druhé náš emoční vztah utrpení druhých. Nejvíce to zřejmě platí v případě, že utrpení druhých způsobujeme my. To, že si v rámci svých karmických zatížení vlastní utrpení vybrali, nezbavuje nás, pokud toto utrpení zapříčiníme karmických následků. Výjimka, už jsem o tom tady myslím mluvil, platí tehdy, že se ty dvě bytosti nebo ty dvě duše nahoře v tom bardu domluvili a ta jedna se obětuje tím, že mu způsobí nějaké nepříjemné události v tomto životě. Tak je to oběť od té bytosti. Ale jenom upozorňuji, aby se nestalo to, že kdokoliv, kdykoliv někomu ublíží, takže se zbaví odpovědnosti tím, že řekne, já jsem se vlastně obětoval, že jo. Ale jako karmických následků tohle jako nezbaví. Já říkám, že proto je takové určité hledící, určité takové členící hledisko, je to, že ten, kdo se takzvaně obětuje a působí nějaké utrpení, že to neše stejně těžce, někdy hůře, než ta bytost, které to utrpení působeno. Regresní terapie právě vychází z reinkarnační teorie. Při správně provedené regresní terapii, rozpomínání na minulé životy, přesně řečeno přenesení koncentrace vědomí do minulých životů, prožití si jiných stádií vývoje vědomí duše, vědomí nebo duše, to je podobný název, nemusí dojít ke změně takzvané minulosti v představách člověka, ale ke změně postoje bytosti k této minulosti. Záměrně uvádí bytosti ne člověka, protože se nemusí jednat vždy inkarnace do člověka. Ale při provádění té regresní terapie, podle mého názoru, nevnucuji nikomu, se ta minulost dá měnit. Ono se říká, jak můžeme měnit minulost, ale já bych to, zase je to všechno takový model, nepřesně, ale spíš než změnění minulosti bych to nazval napojení se na jinou časovou linii té duše, té minulosti. Při provádění regresní terapie je vhodné se zaměřit na změnu postoje bytosti k té situaci v minulosti, která má vztah k problému, které má člověk v současnosti. Zdůrazňuji, že by se mělo jednat o změnu postoje té bytosti, která prožívá minulost. Proto je dost často nezbytné pochopit, proč k takové situaci došlo, což většinou znamená vrátit se při terapii i do období předcházející této situace předchozího života. Považuji za důležité propracovat se zejména k životům a situacím,
v nich, když jsme v takovým situacím, kdy jsme druhým bytostem působili utrpení, abychom plně pochopili odpovědnost za své činy a následky, které tyto činy mají nejen pro druhé, ale pro nás. Když člověk plně pochopí, co je skutečnou příčinou vzniku většinou z našeho pohledu nepříjemné situace v tomto či minulém životě, dokáže mnohem snadněji a kvalitněji změnit svůj vztah k této situaci a do značné míry se dá říct i případně tu situaci. Pro lepší pochopení je nutno si znovu uvědomit, že není nic jiného než jedno ohromné vědomí. Takže je pochopitelné, že změna postoje, to změna vztahu bytosti k realitě, je zároveň změnou reality. Pro lepší srozumitelnost se to pokusím ukázat na příkladu. Když hráč hraje na počítači hru, vnímá hru jako virtuální realitu a je v tom případě zcela nepochybné, že vůbec není rozhodující vlastní hra, její úroveň, kvalita, průběh ani výsledek, ale jen a pouze vztah hráče ke hře, kterou hraje. Po skončení hry zůstaje jen a pouze vztah hráče k ukončené hře v jeho paměti, ať už se jedná o emocionální nebo intelektuální vjemy. Obdobně by se dalo říct, že rozhodujícím pro bytost je její vztah k realitě, která je vždy pouze virtuální. Z určitého zorného úhlu by se tedy dalo říct, že člověk není ničím jiným než svými vlastními vztahy k virtuální realitě. Ale virtuální realita, jenom to pro jistotu upozorňuji, není pouze tato naše 3D realita, ale i všechny takzvané v uvozovkách vyšší reality. Stejně to není nic jiného než virtuální realita. Pokud tedy dojde ke změně některého vztahu k té realitě virtuální, dojde i ke změně vědomí. Otázkou zůstává, která je ta správná regresní terapie. Zde bohužel mohu nabídnout pouze definici v kruhu, protože správná je ta terapie, jejímž výsledkem je právě změna postoje bytosti k určité skutečnosti či události, ať už tomu budeme říkat minulost, současnost či budoucnost. Velmi důležitou roli hraje terapeut a bojím se, že ne každý, kdo pracuje jako regresní terapeut, či dokonce se s tímto fenoménem regresní terapie jen hraje, si plně uvědomuje odpovědnost s tím spojenou. Významnou výhodu dobrého terapeuta považuji schopnost napojit se na události a minulé životy, které mají souvislost s obtížemi toho, kdo se regresní terapii podrobuje. Podstatně to tuto metodu a její účinky urychluje a zvyšuje její účinnost, protože potom ten regresní terapeut může uvést toho člověka přímo do určité bodu té minulé inkarnace, který má souvislost s tím současnými potížemi. V některých případech již samotné seznámení se s obsahem minulých životů a významnými událostmi má terapeutické účinky i bez provedení obvyklého způsobu regrese. S tím jsem měl docela dobrou zkušenost a vím, že to skutečně pomáhalo. Tak, toť vše. Už bych jenom uvedl, ve čtvrtek, tento čtvrtek je setkání jako první čtvrtek v měsíci v restauraci Šeberák v Unraticích. Bližší informace na mých stránkách. Je to od 6 hodin orientačně. Tak, paráda. Máme tady dotaz. Dobrý den, měla bych dotaz, jak jsou na tom duše dětí, které jsou týrané? Je to karma, dluh za špatné činy? Je to role oběti a tyrana, která je domluvená v jiné sféře před zrozením? Možná si na to zodpověděl? Víceméně jsem na to odpověděl. Je to karma. Jo?
Jako musíme si uvědomit, že se nikdy nikomu nic neděje náhodou. Jo. Vždycky je to karma. Já to nerad nazývám dluh za špatné činy. Já považuji za skutečně důležité to formulovat, že principy, které jsme umožněni někomu prožít, bude umožněno prožít nám. Ale jak už jsem řekl, existují ty varianty, kdy si skutečně v tom bardu ty duše domluví, že se někdo obětuje. Nenazval bych to třeba rovnou tyranem, ale prostě působí mu to utrpení. Že se takhle domluví, no. Že... Já jsem dělal taky spoustu terapií lidem a dost často, když tam měli nějaký problémy třeba s nějakým konkrétním člověkem, jakože rodič nebo sourozenec nebo tak, tak tam dost často byly ty prohozené role vlastně z nějakého minulého života. Nebo třeba, když se někomu něco dělo dost často, že ho třeba lidi jako okrádali skrze nějaký podnik nebo tak, nebo skrze společné podniky, tak vlastně v minulém životě taky ten člověk okrádal, vlastně byl to podvodník a taky a vlastně no, teď zažíval tu opačnou stranu, že jo, takže dost často jsem to zažil a ono i v mém vlastně případě nějakého dětského traumatu jsem taky pak vlastně zjistil, že byly v minulém životě prohozený ty role a dost mě to jako osobně, mě to jako dost uklidnilo, nebo jako jo, že... no, tak... Zasloužím si to, to je dobrý. No ne, tak jako pomohlo mi to více vystoupit z role té oběti, že jo? No, jasně. A dost ti to jako pomůže v tomto jako přijmout, když prostě, jo. Takže je dobrý si to zjišťovat, nebo tak, no. Já musím říct, že jsem zažil snad jednou jedinkrát v životě, když jsem se někomu podíval na minulý život, že on byl v minulém životě nějaký japonský voják a nechoval se nejlépe. Že mi ten dotyčný vyloženě odmít, že prostě s nějakým japonským vnukem nemá nic společného. Jsem říkal, no tak nic, no. Tak ne, no. A obávám se, že se teda z toho, co ho trápilo, nevylečil. No, já jsem jako tohleto taky řešil zrovna konkrétně, že jsem teda, už jsem to říkal, že jsem vlastně od malička si furt hrál na vojáky, že jo, všechno možné. A pak jsem se třeba díval hodně na filmy z druhé světové války. A pak, když jsem byl starší, tak jsem si říkal, jako třeba ty filmy, jako ty Američani, tak jsem na to vždycky koukal a říkal jsem, tyjo, oni tam ty vojáky furt vykreslujou, jak jsou prostě spasitelé, jak všechny zachránili. A furt jsem říkal, ale oni dělali strašný jako zvěrstva, jo, dělali prostě bordel a taky se nechovali úplně nejlíp. A furt mě to jako dráždilo, no a pak, když jsem si vlastně zjišťoval minulý život, tak jsem si tam taky zjistil, že jsem byl vlastně v minulém životě za druhý stojí války, že jsem byl vysazený někde v Itálii jako Američan a že jsem tam dělal hrozný zvěrstva, jo? Nebo ne zvěrstva, ale prostě zneužíval jsem tu svoji jakoby pozici a takovýhle. A vlastně mi došlo, proč, když jsem se díval na ty filmy, tak jsem tak mě jako vadilo, že tam neukazujou tu realitu, protože jsem jí vlastně... Jasně. Takže i tohle je takový zajímavý to... Já mám kamaráda, který má nějaké ty reinkarnace, teda já jsem se na to podíval, u mě nemá ty vzpomínky, a on byl v minulém životě voják. On jezdí do lázní a když tam přijede, tak jde za tím primářem a má maskáče a Kanady a říká, hlásím příchod. No. Jo, přesně tak. Já jsem jako od malička žil kuličkovky a všechny fotky z dětství mám prostě maskáče a jak zatímco v 16 kluci proháněli holky, tak já jsem si hrál v lese na vojáky, jo, prostě. A furt, a pak mi to vysvětlilo to, že jsem opravdu strávil velkou část vlastně minulého života v americké armádě, takže to mi hodně vysvětlilo. A je to fajn si to prostě zjišťovat, no. Já jsem nikdy neměl kladný vztah k té válce. Jako já samozřejmě nikdy bych se... Já jsem viděl snad všechny váleční filmy, ale nikdy bych se... Jako, já jsem ani to nemohl vidět. No to jako... Já to neměl rád prostě. No to jako chápu, ale že nedíval jsem se na to jako
s fascinací, jakože je, to je úžasné, ale prostě jsem se na to díval, jakože je mi to blízký, takhle, jo. A no, jasně, to chápu. Jinak jako je dobrý film, ten, sakra, jak se to jmenuje, no, jak tam zachraňuje. Já nevím, jestli jsi to možná viděl, ten film o tom, jak je tam ten voják, který má z náboženského přesvědčení nemůže zabíjet a jak tam zachraňuje ty lidi. Ne, ne. Vlastně podle skutečný události. A je to fakt hrozně jako dojemný a zajímavý. Já si to najdu podle toho herce. To bych chtěl. Je to docela známý film. Hacksaw Ridge, jo, přesně je to tak. Hacksaw Ridge, zrození hrdiny. A je to právě o tom, že on jakoby odmítne teda zabíjet a oni ho tam i tak pošlou jakože doktora a právě díky němu zachránil obrovský množství vojáků jako a dostal pak vyznamenání a takovýhle. To fakt... Chtěla se mi reklama, pardon. Takže je to jako zajímavý film. A i když jsou tam vidět teda ty hruzitý války, tak má to i takový dojemný podtext, že vlastně tam ty lidi zachraňoval. No. Tak. Já se pamatuju z těch válečných filmů, nebo který jsou, tak byl ten Forrest Gump. Jo, jo, tak tam byl ten Vietnam. No, byl tam kus té války, no. Teda pomím války typu Star Wars a tak, jo. To jsme zrovna... Nevyhne. To jsme zrovna včera s Avou konečně dokoukali. Jo. Mnoho let jsem neviděl ten poslední díl, tak jsem rád, že jsem ho konečně dokoukal s Avou. Takže zase jsem si říkal, že to je fakt jako zajímavý, no. Je to fakt... Celkově mě vždycky fascinovalo právě jakoby to univerzum těch hvězdných válek, že celkově je tam hodně zase těch duchovních principů převedený. Zase je vidět, že si to stáhnul. Je vidět, že si to zase stáhnul a udělal to. No, prvních šest dílů, pak už je to horší. No. A tam je právě, myslím, zase jako zdal velmi zajímavý ten proces, jak ho dostali na tu temnou stranu síly, že jo? Jak v podstatě dobrý člověk, nebo tak, jak se tam může odsnout, což se děje, teda se obávám i relativně často. Že? No, ty svody jsou tam hodně a vlastně ten pád toho Anakina, že jo, skrz ten hněv a skrze to trauma no. Věci. Jako fakt, já jsem právě viděl kdysi ty Hvězdné války, ještě když jsem o těch věcech jsem se jako nezajímal a pak jsem se na to podíval znova, už s tím jako nadhledem, když už jsem začal studovat ty různé alternativní a ezoterické věci v uvozovkách. A opravdu jsem čuměl, říkal jsem, ty brďo, a zase jsem si uvědomil, jak jsem to před x lety viděl a vůbec mi to nedocházelo. Vůbec jsem si to nezapomněl. No, jak říkáš, vlastně nedostatek toho poznání. Jo? A to mám kolikrát u těch seriálů nebo filmů, na který se podívám teď tou jinou optikou, tak si říkám, ty brďo, ty si to pamatuješ úplně doslova všechno přesně, ale vůbec si neporovnáš ty souvislosti. A jak to do sebe zapadá a jak je to odrazem reality a takovýhle. Fakt to... Já jsem tohle měl u Matrixu, no. Tam, když jsem... No, tak to je furt. Viděl po třetí, tak jsem tam stejně ještě objevil nový věci. To si myslím, no. To si myslím, že tam furt něco člověk odhalí. Že tam vždycky něco odhalí. Bohužel čtvrtý díl za mě teda z velké části tragédie. Ten jsem neviděl. Ale no, to... Jako finální poselství zajímavý, ale jinak nelíbilo se mi to úplně. A to vyšlo kdy? Něco to už je asi dva roky zpátky. Možná. Jo. Je to rozhodně jako asi určitě lidi jako nebudou mít, nepřijdou o čas, když se na to podívají, ale prostě ono celkově navazovat na ty věci po 20 letech, to málo kdy to vyjde. No. Taky otázka. Kdo navazuje, že jo? No, já vím, že to byly stejný ty, ale to nemusí být už ty samý lidi, že jo? Zaprvé se změnili, že jo? No tak jasně, tak začali to bráchové, teď jsou z nich sestry a tenhle ten čtvrtý díl dělala jenom jedna sestra. A nevíš, jak se to jmenuje? Co, ten film? No, ten čtvrtý díl. No, Matrix...
Kalifornia. Resurrection nebo něco takového. Ale já to vždycky znám v té angličtině. To by mi tak nevadilo. No jo, Resurrections, no. Takže, jo. Ale normálně asi jako Matrix 4, no. Takže. To se musím nějak někde sehnat a podívat. No, to si někde sežen, já ti to pošlu rovnou do Skypeu, když už jsme tady v tom. Když jsme poslal historii slovanství, já ti zase prostě čtvrtý Matrix. Tak, určitě se na to můžeš podívat, ale prostě na tu jedničku nic nemám. Nic od toho nemám čekat. No, a tak třeba se mýlím, ale třeba tady na ČSFD to má 52%, což na to, že to je Matrix, to je dost málo. Málo. Tak, jaký je rozdíl mezi snem a astrálním cestováním? No. Jako dalo by se to říct jako hrozně jednoduše. My, když jsme ve snu, tak se pohybujeme v astrální realitě, ale ne vědomě. A když se probudíme a máme bdělý sen, to znamená, my si uvědomujeme, že sníme, tak tomu se říká to astrální cestování. Ono se to motá, že jo? Tam jsou ty opuštění těla a astrální cestování, nebo lucidní sen, jo? To opuštění těla znamená, že naše vědomí opustí fyzické tělo, ale zůstává v této 3D realitě, po které se můžeme pohybovat. Když je to astrální cestování nebo bdělý sen, taky můžeme si dělat relativně, co chcem, ale v astrální realitě, která není totožná s touto naší 3D realitou. To je dost důležité, no právě. To je to věčný problém, že lidé používají různé názvy pro stejné věci nebo stejné názvy pro různé věci. A pokud nedefinují, co tím myslí, tak tomu vznikají opravdu velmi často zmatky. To s tímhle se setkávám pořád s dotazem jako na astrální sen a opouštění těla. Já jsem tady, možná si o diváci všimli, že jsem se trošku cuknul, protože na mě útočila beruška a pak jsem se spočítat a vypadá to, že má 7 teček, takže v pohodě. Já jich napočítal aspoň 15. No, tak to já tady ještě nějakou, to já tu ještě nějakou spočtu. Určitě mám z čeho počítat. Ne, to poznáš hned, jo. Že no, to tak to je, jasný, to jsou. Ale fakt taková jakoby černá s takovou červenou čárou, těch je tady taky hodně a to mně přijde, jako, že zdravím, a co pavouci, štítím se jich a mám z nich záchvaty, nemohu je snést, může být tato fobie pozůstatek z minulého života? No ta odpověď je jednoduchá, může. No já si myslím, že to je více než pravděpodobně. No. Je to pravděpodobné, tak je potřeba se uvědomit, že naše inkarnace můžou být starší a nemusí být jenom z této planety a ty pavouci nemuseli být tak malí, jako vnímáme tady, a mohli to být velký pavouci, masožraví. Takže jsou dvě největší fobie, to je z hadů, z plazů a z pavouku. Ale z hadů je prý ještě větší. Mě pavouci nevadí, hadí jo. No, jako já mám vlastně jakoby hady a klaustrofobii, ale ne z malých prostor, ale ze stísněných prostor. A no, samozřejmě stísněný prostory pohřbení zaživa a hadi, to je jasný. A já jsem měl to štěstí, že jsem v životě nepotkal hada ve volné přírodě. A teď jsme tady vyklízeli jímku zasypanou, která tady byla. A tam bylo asi 6 hadů. A vždycky nějaký vylez prostě. A no to bylo šílený. No fakt jako... Vždycky jsem třeba jako že jsem to viděl někde ve filmu, tak jsem si říkal, je, to je mi nepříjemný, ale třeba v té realitě to nebude tak hrozný, no bylo to příjemné, to, co se mi dělo v hlavě a to tělo, jak začalo okamžitě reagovat, no prostě šílený. No. A přitom to byly malinký, slepejší, opravdu jako... Ale já jsem jednou na zahradě, byla užovka, teď jsem furt zkoumal, je to užovka, není to užovka, ale neměl jsem z něj dobrý pocit. Šťouchal jsem do něj Ježíš, Maria, fuj. Ne rukou,
Jedno. To... Uctivé vzdálenosti. Přiblížit když on se... byl u psí boudy, tak se musel vypudit. No, to já mám štěstí. Ale já jsem měl vlastně video ve členské sekci, kde jsem šel s telefonem a teď jsem mluvil nějaký téma a najednou Ava, jsem se podíval na Avu a teď Ava stála roztažený ruce a obejdi to, obejdi to, obejdi to. Říkám, co je, ne? A teď ona je tam hát a já úplně jsem běžel, jak... Takže bylo to takový zajímavý jako v mužsko-ženským principu. Až takhle to nemám, ale no, to rád je nemám hady. No tak já to mám hlavně od chvíle, když jsem viděl v dětství film Křestíši, no, takže samozřejmě tam se to jakoby probudilo. Spouštěcí mechanismus. Spouštěcí mechanismus a od té doby úplně mám z toho hrůzu. Tak a ještě, proč mají takový vliv například Rothschildi, mají to dovoleno za oběti, že? Co je to, mají to dovoleno za oběti, to mělo být o to, ale... Já teď úplně nechápu tu souvislost s reinkarnacema a regresní terapií, ale... Byla to paní, co se ptala úplně na ten první dotaz, týrané duše dětí, karma, dluh za špatné činy, je to role oběti a tyrana, která je domluvená v jiné sféře před zrozením. Takže no jako... já myslím, že Rothschildi si to odskáčou do těch příštích života. Že to nebou mít jako to, tam myslím, že to neukecá, že se obětovali. No, to je. Tak, dobrý večer. Prosím vás, jak je to s takzvanou černou ovcí rodiny? Narozená duše do rodiny je úplně jiná, jiné hodnoty, způsob života, úplně všechno. Proč taková reinkarnace naštěstí tím netrpí? Děkuji. No, to je prostě daný tím, že co se inkarnuje za duši, že jo? Jaké má osobní morfogenické pole, no. Tak to je známá věc, to zná každá druhá rodina, má dvě děti, tatínek je jistý, maminka vždycky, že jo? A mají prostě úplně odlišné vlastnosti, jo? A dokonce až tak dalece, jakože jedno je černá ovce rodiny a ten druhý je normální slušný dítě. Důležité je, co se inkarnovalo za dušinu, jaké si přinesla to osobní morfogenické pole. Ale to platí obecně, že to je vždycky důležité. No, jako já třeba nejsem úplně, jako, že nejsem vůbec černá ovce rodiny, ale jako pokud bych bral svoji rodinu, tak já jsem absolutně úplně diametrálně na opačné straně spektra téměř všeho, co jakoby je v mojí rodině běžný. A nevím, jak jsem se tam ocitnul, prostě fakt jakoby i v rámci třeba psychologie, typologie osobností jsem úplně někde jinde než všichni jako z rodiny, co znám. A názorama a mentalitou a přistupováním k věcem a tak dále. A jako bylo mi řečeno na nějaký regresi, že jsem si prostě chtěl zkusit, jaký to je a jestli to jako zvládnu, jestli prostě to přijmu, tu rodinu a jestli přijmu to, že oni mě nepřijímají, že mám jiný názory a takovýhle. Jo, takže jako samozřejmě to chápu, ale rozhodně je to zase určitá role, kterou si ta duše chce zahrát. A samozřejmě ta černá ovce rodiny pak může být, že třeba je to člověk, který je problematický a třeba, já nevím, bere drogy a tak dále. Ale prostě je to prostě nějaká role, no. No tak on může být problematický tím, že se nenechá naočkovat. No je, tak jasně, no tak právě, že rodina je úplně jiná, jiný je hodnoty. To někdo může považovat za černou ovci rodiny, že? No jasně, teď to já jsem měl, mi psala jedna, z kurzu kivadla psala, že úplně jí málem vidí, jako vydědili a že už vůbec jako ani sem neléz, jo, seš cizí prostě vůbec jako to, jenom kvůli tomu, že prostě se nešla si dát prostě včeličku, jo, takže no, definice jsou různé, no. Ještě jsem taky chtěl říct k tomu tvému případu, že samozřejmě taky varianta, která se nevylučuje s tím, jako co jsi říkal, že ono
ty duše se sem teď jako snaží dostat, jo, do tohoto období. A ono prostě těch těl není vhodných, není tolik, no tak ho člověk musí vzít tím, co je, že jo, i když to třeba nesplně úplně jeho jako představy, jak by to tělo, nebo ne, to nemluví jenom o těle, ale včetně těch příbuzných, jak by to mělo vypadat, aby to odpovídalo jeho ideálům, ale ideály asi nebudou teďko jednoduchý, že jo. Tady se sem se to snaží nacpat těch duší, že jo, to je, aby si to tady užili, zažili. Ale máme takový jako protipóly, že čtu neustále a spousta lidí říká, já už se sem nebudu inkarnovat, já jsem tady za trest. Ty to mají jistý. Jo? A vlastně na druhé straně jsou zase duše, které se sem úplně hrnou, jo, takže ono je to takový. No, ale to říkají duše těch, co už tady byli, že už jsem nechtěli. Jakože ty ostatní si říkají, to tam přece na té planetě nemůže být takových blbců, já se tam musím jít podívat. Ne? Myslíš, že tak? Já jsem teď mám jako pro sebe takovou nedávno tu informaci, mně se sem nechtěl, já jsem říkal, jo, já mám Zemi rád, já sem půjdu, ale až po transformaci. Oni říkali, ne, musíš tam jít teď, jo. No, protože třeba to bude ten spouštěč transformace. No, nevím, ale prostě já jsem si říkal, já už jsem se tady nadržel na téhle planetě, já bych si taky jako rád už potom užil jenom tu pohodu po té transformaci. Jo. Ne. Ne. No, takže žádný dotaz tady nepřibyl za našeho povídání. Jestli ještě diváci, každopádně pokud by diváci měli návrh na nějaké téma, nebo co by vás zajímalo na příště, určitě můžete napsat do komentářů a můžeme třeba příště popovídat o tom, o čem byste chtěli vy, aby jsme popovídali. A máš ještě něco, co bys chtěl zmínit? Myslím, já jedině bych připomněl jméno. Ten Vítězslav Pilmajer, že jo, o historii Slovanů. To fakt jako můžu doporučit, protože možná z začátku někteří ještě neposlouchali, tak to je fakt opravdu velmi zajímavé a pro spoustu lidí tam bude mnoho zajímavých informací. Já poprvé čet do většinu těch informací už jsem někde čet, ale ten člověk je fakt jako, mě to fascinuje někdy ty lidi, jak zvolají chrlej jména letopočty. Já bych nedokázal. Moje paměť není k tomuto uspůsobena. No, to má to samý Ava, protože ona hrozně čte a studuje a přijímá všechno a pak se dívá na ty videa těch lidí a říká, jak je možný, že on si to všechno pamatuje. Já si to vždycky pamatuju 14 dní a pak už to nevím. Takže to... Ale to pamatuju se na jednu předsenu Vericha s Horníčkem a na tohle téma, no a pak Verich říká, no tak někteří si nemohou tolik pamatovat, ale zase můžou vymýšlet. No, můžou si to upravovat samozřejmě. No. No ne, že spíš mohou přinášet nové věci, že? No, to jo. To určitě. No tak zase na druhou stranu, když jsem pak slyšel pár lidí třeba nebo nějakého člověka v X rozhovorech a bylo to opravdu to samý pořád dokola, i stejný slova a všechno, tak už pak to nebylo takový, jakože už mi to nic novýho nepřineslo. Takže ono zase v tomhle tom je to asi lepší, no, když ten člověk si to takhle povídá. No. Já si mám trochu problém na těch seminářích, no, protože jakože musíme říkat to samý. Jo. Meditace to je něco jiného, tam mi to tak nevadí, když dělám meditaci opakovou, ale když už slyším po 20. říkat to samý, že jo, tak jako já teda jako žádnej seminář není stejný a stále dostávám ještě naštěstí jako nové informace, no ale učitelem bych být nechtěl. No, to já jsem měl u těch kurzů, já jsem vlastně měl těch kurzů s tím kivadlem přes 50 a vlastně to byly vždycky 3 dny nějakých, řekněme,
8 hodin jakoby denně, ale 5 hodin mluvení teorie. A taky už po nějakým 30. 40. kurzu už jsem byl úplně alergický na ty slova. Jo, už to bylo takový, už to bylo fakt nepříjemný. A teď jsem to dopovídal a říkal jsem dobrý. A teď za 14 dní další kurz a najednou už tady bylo zase 14 dní a já to zase opakoval a úplně se mi spojilo, jak jsem to říkal před 14 dnama. Říkal jsem, jsem to říkal nedávno a už to bylo fakt šílený, jako už si mě to fakt nebavilo. To znám, no. A právě jsem, kdysi jsem byl na školení o bezpečnosti pohybu v kolejišti a tam byl takový pán, který to, no, to jsem bachal, jsem proškolený. Nic si z toho nepamatuju, ale jsem proškolený. Tak, ale víš, jak chodit v kolejišti, to je důležitý. Vím, no, prostě se rozlížíš se na všechny a teď tam byl ten pán a teď on tam, no, já už to tady 45 let, ne, a to, a já jsem říkal, ty brio, jako on to fakt 45 let, a říkal, že to má třeba jednou, dvakrát týdně, já jsem říkal, mě úplně z toho bylo zle, ale vypadal, že ho to pořád baví, no. Tak. Já teda nevím, já když něco takovýhle se děje třeba u těch meditací, kde jsou ty začátky stejný, tak já už na to ani nemyslím. Jo, to už mluví samo nějak. No, tak jasně, no. To tomhle tom asi, jo. No. Tak nikdo se neptá, nikoho nic aktuálně nezajímá, ale moc děkuji za povídání, protože téma reinkarnace je skutečně důležitý a i to vlastně to řešení těch minulých životů a myslím si, že v tom najde člověk spoustu odpovědí na tým, v těch minulých životech, takže doporučuji se tomu víc věnovat a samozřejmě dobrý večer, pan Zelenka, velmi by mě zajímal váš názor na reinkarnaci zvířat. Myslíte, že i takýto typ reinkarnace funguje? Určitě. Zvířata se taky reinkarnují a pak je to přestane bavit jako zvířata, tak se reinkarnují do člověka. To jo, to se děje. Takže já jsem osobně přesvědčen, že pes se k nám se inkarnoval ke mně stejný a kocour. Jako já nemyslím to nevyprávět, ale to bylo prostě, já jsem přivez psa a chtěl jsem, protože tam ten byl skvělý pes, aby to byl teda inkarnace. No teďko ten strach, jak se bude orientovat první den, jako jestli bude fňukat a on přišel v lesi do svý pouty a byl klid. Jo. Ráno jsem ho našel na tom zápraží, jak vždycky ležel, no prostě. Tam vůbec jsem nějak nemohl zapochybovat, že to není reinkarnace. Naopak, já nevím, kdo to, jestli jsou tady nějaký pejskaři. Já vím, že ten předtím, některý ten pes, ten prostě do té boudy, protože tu boudu jsem koupil od někoho, nebo dostal, tak, že do ní půl roku nevlez. Naštěstí přes léto, jo, ale a tenhle ten automaticky si zále, vůbec přišel, pošel se podívat do zahradě, jako když to tam zná, vlez si do svý boudy a byl klid. Tak to je fakt. A bylo to šesti nedělní štěně, že jo, který jako bylo vzatý, poprvé byl někde jinde bez matky, že jo, a najednou. Tak tam jsem fakt nepochyboval. Takže si myslím, že to prostě funguje, ta reinkarnace u těch zvířat. Podobně jako u lidí, no. Tvrdí se o tom, že ty zvířata, které mají tu inkarnaci u lidí, že pak mají šanci se inkarnovat do člověka, když se nějak jako zblížejí s tou vibracem a s tím člověkem. Tak jo. Dobrá. Tak jo, takže to bylo to dnešní téma, já ti moc děkuji a samozřejmě za 14 dní už ale v klasický čas v 19.00 nebudeme to měnit, jako jsme to kdysi měnili, že byl letní, zimní byl 19 a zimní byl 20.00,
necháme to na 19.00, dneska to byla výjimka, ale necháme to normálně od 7, lidi už se na to zvykli, takže za 14 dní zase v 7 hodin večer se uvidíme. Pokud byste chtěli diváci nějaký téma, určitě můžete napsat. No a já ti děkuji a samozřejmě pokud chceš, můžeš se rozloučit diváky. Takže naschledanou, dobrou noc. Super. Takže děkuji Mírovi, že vám tady odpovídal na vaše dotazy, že si pro vás připravil zajímavé informace a děkuji i vám, že se koukáte a že samozřejmě komentujete a tak dále. Ty komentáře opravdu jejich obrovské množství, máme z nich velkou radost. Komentáře jsou tekonc velice důležité, takže budeme rádi za jakýkoliv komentář, čímž vlastně podpoříte Příznaky transformace. No a pokud byste chtěli, tak se můžete připojit do naší členské sekce, kam tedy já dávám pravidelně pořady úvahy na různá témata. Teď jsem měl právě třeba téma na jak se vytváří karma, jestli nás někdo soudí, nebo právě o minulých životech, nebo jak je možný, že se s někým setkáme a třeba ho nemáme rádi na první pohled. A Avatekons tady má i nové pořady glosy a vybrožové působení astrální entity, pak tady má pořad nebo video Vražedná pštrosí politika a jsou tady různé audiočlánky, zajímavosti a určitě se tam najdete velké množství různých videí i zpětně, samozřejmě si to můžete všechno pustit. Takže pokud byste chtěli, můžete se podívat na, do naší členské sekce. Informace najdete buď teda, že se dáte připojit pod videem, anebo jdete na stránky příznakytransformace.cz, kde si zjistíte ten postup a jak to všechno funguje. Můžete určitě nám dát like, napsat komentář, nebo můžete cokoliv, čímž podpoříte Příznaky transformace. Děkuji vám moc, že jste se koukali. Přeji vám krásný zbytek večera. No a jako vždy, až půjdete spát, tak vám přeji nic jiného než dobrou noc.